Vypadalo to, že někdejší chlouba Bíliny ve Skleničkově ulici Smetanova vila zůstane jen v paměti bílinských obyvatel. Jenže do příběhu starostovy vily, jak se stavby přezdívalo a pozdějšího domu pionýrů a mládeže vstoupil klub přátel Josefa Masopusta. Tomu se díky evropským dotacím podařilo skvostnou památku zachránit a 26. listopadu ji slavnostně otevřít, a to stylově, výstřelem z historického děla. Když si vezmeme, v jakém stavu ta vila v posledních letech byla, takže si myslím, kdo ji vidí po nějaké době, tak zde vzniklo krásné centrum. Já si velice vážím, že je to i pod hlavičkou Josefa Masopusta, který byl nejen vynikajícím fotbalistou, ale také vynikajícím člověkem. Takže já musím poděkovat všem, kdo se na tom podíleli, a věřím, že to bude sloužit maximálnímu množstvu bylinských občanů, a nejen bylinských, ale i občanů z okolí. Bála jsem se toho, že to nepřijde ta chvíle a že to dřív spadne, než se s tím podaří někomu něco udělat. Takže říkám, je to překvapení, myslím si, že milé pro všechny, a i ten účel, ke kterému bude ta budova sloužit, si myslím, že je naprosto úžasný a v Bílině nevídaný. Bílina tak má díky klubu přátel Josefa Masopusta krásné víceúčelové komunitní centrum. Útočiště tu už nalezl historický spolek města Bíliny, který měl na svědomí slavnostní výstřel z děla, ale také železniční modeláři. Ti předvedli hejtmanovi Bubeníčkovi, jak vypadají jednotlivé fáze stavby krajiny s železnicí. Útočiště v centru nalezne i teplický klokánek, který má v plánu si ve vile zřídit kancelář. A dále bychom rádi vlastně tento objekt nebo tyto prostory využívali i k tomu, aby naši děti z Klokánku, kteří mají trvalý bydliště v Bílině, se zde stýkali se svými biologickými rodiči. Vila díky své minulosti, kdy byla domem pionýrů a mládeže, utkvěla v paměti snad všech bílinských obyvatel, kteří ji navštěvovali nebo do ní vodili své ratolesti. Výjimkou není ani hejtman Oldřich Bubeníček či druhá místostarostka Bíliny Zuzana Baštipánová. Když tady byl pionýrský dům, tak jsem starší syn chodil nejdřív na nějaký kroužek a pak hrál léta hokej, takže než byl nový dům dětí a mládeže, tak tady bylo centrum toho žákovského hokeje. Co utkvělo v paměti, jsou opravdu ty schody, ať do toho prvního patra, nebo i do toho druhého patra. Tam se opravdu vybavuju, že jsem jako to dítě po nich běhávala. Klubu přátel Josefa Masopusta se na rekonstrukci vily podařilo získat dotaci z regionálního operačního programu Severozápad ve výši 15 milionů korun. Tato dotace pokryla 85% nákladů. V dalších měsících se chce klub zaměřit na zvelebení rozlehlé zahrady svažující se až k řece Bílině.